Zdravím všechny příznivce ve Stenu. Dnešním videu nás čeká tanec na 16 do původně pro úplně mrňavý děti. Stalo se, že jedna skupinka si ho upravila z původního mailu ruce na zvířátka, takže kočičí uši uvidíte ještě v jednom videu. Jdem na něj! První krok je takzvaný out-out in, dalo by se říct, ale pomalinku. To znamená, že budu pravá levá, skočím dopředu, lesnu, pravá levá zpátky, lesnu, takže raz, dva, tři, čtyři. Pro všechny menší ještě jednou. Raz, dva, tři, čtyři. Pojedu ruce. V originále je nejdu ruce, ale jelikož toho někteří dělali kočky, tak pojedeme. Raz, dva, tři, čtyři. Škrábrn, jasný? Raz, dva, tři, čtyři. Z jednoduššího už ani být nemůže. Dva pivoty, oba dva o stupně poměrně chtějte, prostě potřebuji se na dvakrát otočit o čtvrt doleva. Raz, dva, tři, čtyři. A následně náš oblíbený jazz box, tedy čtvereček. Raz, dva, tři, čtyři. Dáme si ho na všechny stěny, aby to nevypadalo tak blbě, ačkoliv má jen 16 kroků, ano? Dopředu, plesk, zpátky, plesk. Ruce, ruce. Otočím, otočím. Čtvereček. A znova. Dopředu, zpět. Ruce, ruce. Otočím, otočím. Čtvereček. Zase. Před, zpět. Ruce, ruce. Otoč, otoč. Čtvereček. Jedno jediný krát na pištění potom dáme ruku. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Vhodné i pro školáčky, žádné taky, žádné restarty. Jednodušší to nebude, věřte mi, jdem na hudbu. Giddy-o, giddy-o, and boogie, cuts a four like a go down in the wood with a four-wheel drive, all covered to the hood, come on and ride with me. Hang the lights, sitting up high, all big wheels on a four-wheel drive, 84-54, chopper just right, come on and ride with me. Giddy-o, giddy-o, and boogie, cuts a four like a go down in the wood with a four-wheel drive, all covered to the hood, come on and ride with me. Hang the lights, sitting up high. Nyní se můžu k tancování připojit i malé děti. Mějte se fajn!